Čau, čau, tady Růžis, já vás zdravím u dalšího rebuildu. Tentokrát jsem si vybral německou Borussii Dortmund. Jak můžete vidět, jedná se o klub s opravdu bohatou historií, kde se nám taktéž velmi výrazně zapsala česká stopa, když tady v letech 2001 až 2006 působily naše velké legendy Jan Koller s Tomášem Rosickým a těm se tady dokonce i v roce 2002 podařilo vyhrát Bundesligový titul a ve stejném roce si taktéž zahráli i finále Evropské ligy. No a mým ultimátním cílem v tomhle rebuildu bude po více než 10 letech vrátit dortmundským fanouškům Bundesligový titul té legendární tribuně Yellow Wall. To bude náš primární cíl. Dále bych chtěl vyhrát minimálně jednu evropskou trofej a taktéž určitě i německý pohár. Když se mrkneme na finance, tak na začátek máme k dispozici 10 milionů euro. Já si ještě budu muset promyslet, kolik hráčů budu prodávat, kdo vůbec přijde, nebo jestli to ze začátku doplním jenom zřídka, to uvidím. Pojďme se tedy mrknout společně na první přestupové období a posléze mrkneme i na taktiku a formaci do té první sezóny. Tak jo, máme za sebou tedy první přestupové období. Jak už jsem zmiňoval, tak do začátku jsem do toho kádru zasáhl opravdu jenom minimálně. Co se odchodů týče, tak se jednalo pouze o hostovačky mladých hráčů. Ty hostovačky jsem vybíral tak, aby ti mladí měli co největší šanci na to hrát a vyhrát se. A co se týče příchodu, tak jsem šel hlavně po levém wingbackovi, kde nám bude hrát tady ten Leif Davies, mladý anglický hráč z Ipswichu, kde měl minulou sezónu velmi slušnou a se svým celkem postoupil do Premier League. Stál nás 11 milionů, takže slušná cena, jak můžete vidět, skvělá kopací technika, skvělé předvídání, dostačující rychlost, jo, jak dozadu, tak dopředu věřím, že bude kvalitní, takže to je naše posila. Tady můžete mrknout, jakou jsem zvolil formaci. Zvolil jsem tady tu inspirovanou Antonio Contem, tu 3-4-2-1. Tady můžete mrknout na lavičku a teď mrkneme na cíle od vedení pro tuhle sezónu, což je v lize kvalifikace do Champions League, což je 4. nebo 5. místo, teď si nejsem jistý. V poháru by chtěli semifinále a v Evropské lize je to minimálně čtvrtfinále. My se tedy teď půjdeme pustit do simulace první sezóny, tak se pojďme tedy společně mrknout, jak jsme dopadli. Tak jo, máme za sebou první sezónu. Co se týče té ligové části, tak jsme skončili na 6. příčce, což z největší pravděpodobností pro nás znamená, že v další sezóně budeme hrát Evropskou konferenční ligu. Co se týče domácího poháru, tak jsme vypadli ve čtvrtfinále s Hamburkem a co se týče Evropské ligy, tak jsme vypadli taktéž ve čtvrtfinále s AC Milán. Co se týče hráčů, tak velice slušná sezóna od Girasiho, super od Juliana Brandta, velice slušná od Zíleho.
kde to bylo horší, tak určitě budeme chtět nahradit Marcela Sabicera a určitě tam nejspíš uděláme ještě víc změn, na co se vrhnu za malou chvilinku. Ještě jsem vám chtěl říct, že jsme proměnili hostování Jana Kauta ve transfer, který nás vyšel na 32 milionů euro. Jo, zahrál velice slušnou sezónu, takže věřím, že to pro nás bude určitě přínos. A dále nám na přestupy zbylo ještě 35 milionů, ale určitě tam budou pohyby jak směrem dovnitř, tak ven. Takže teď si dáme nejzajímavější highlight z téhle sezóny a následně se vrhneme na druhé přestupové období. Jako hlavní highlight z téhle sezóny jsem si vybral výhru 3-0 doma proti mistrovskému Leverkusenu po krásném hat-tricku během 4 minut Guirassiho. Pojďme se tedy teď společně mrknout na tyto branky. První gól z penalty, s přehledem uklizeno k tyčce. Za další 2 minuty po velmi pěkné nahrávce od Daviese takhle krásně zvyšoval na 2-0. No a během 4 minut po tomhle nákopu dovršil hat-trick za 4 minuty. Neuvěřitelné a to se vidí opravdu málo. Úžasný výkon Guirassiho. Tak máme hotové druhé přestupové období. Pojďme se tedy mrknout, jak proběhlo. Co se týče odchodů, tak takové nejzajímavější tak je Rami Bensebaini za 14 milionů do Benfiky. Pak tady máme nějaké hostovačky, Felix Nmecha do Augsburgu, Sebastian Haller do Feyenoordu, Reina do Rangers. A co se týče příchodů, tak jak už jsem říkal, tak jsme proměnili v permanentní transfer Jana Kauta, skvělé technické ability, mentální, zahrál na minulou sezónu velmi slušně, takže věřím, že v tom bude pokračovat. Dále je to tady ten obrovský talent, jeden z největších, co se na stopera týče, jak v Evropě, tak i jak v reálném fotbale, tak i v manažeru. Je to Ousmane Diomande ze Sportingu Lisabon, fyzická bestie, mentální staty, taktéž skvělý composure, jo, ty technické prostě moderní stoper, takže věřím, že to bude velký přínos. Do šířky nás dále posílí Robin Koch, tenhle německý internacionál, jak můžete vidět, skvělý jumping reach, ty mentální taky slušný na balonu, jo, positioning, takže do šířky věřím, že super. A dále je to tenhle univerzální, primárně jsme ho brali jako backup na levého wingbacka, ale myslím, že bude schopný zaalternovat na více pozicích. Thomas Lemar z Atletica Madrid, taktéž technický hráč, slušná rychlost, work rate, takže to je, co se posil týče. Takhle jsem vymyslel základní sestavu, trošku jsme pozměnili ten střed zálohy, kde jsem zasunul Brandta, který nám hrál z toho křídla minulou sezónu, ale teď ho zahrajeme ve středu s tím, že jsem trošku pozměnil tady tu roli. Dále nám do základu putuje Youssoufa Moukoko, který dorazil z hostování, kde měl velice slušnou sezónu v Elche, kde nastřílel 14 gólů, a dále do základu putuje Ousmane Diomande. Co
cílů na druhou sezónu, tak vedení od nás chce opět kvalifikaci do Champions League, dále v Evropské konferenční je to minimálně čtvrtfinále a ten stejný cíl je i v německém poháru. Tak jo, my máme tedy ready a pojďme se tedy mrknout společně na to, jak dopadla druhá sezóna. Tak, máme za sebou druhou sezónu, jak můžete vidět, slušná sezóna za mě, třetí místo v lize, v konferenční lize jsme bohužel vypadli v semifinále po výsledcích 3-0 a 1-1 s Atalantou a ve druhé sezóně bereme svoji první trofej a odškrkáváme si tak náš jeden cíl, což byl zisk německého poháru. Takže velice slušná sezóna. Co se týče nejlepšího střelce, tak máme Guirassiho, takže super a tady, jak můžete vidět, tak od Guirassiho naprosto odstřelená sezóna. 54 zápasů, 47 gólů. Parádní počin tohoto hroťáka a jak můžete vidět, tak velice slušná čísla od více hráčů. Ousmane Diomande, naše posila 7,16 průměrné, average rating, průměrné hodnocení, takže úplně super. Uvidíme, co se týče Lemára, tak nic moc, tady asi tu opci nebudeme využívat, takže se půjdeme za chviličku mrknout na nejdůležitější highlight téhle sezóny, což bude finále německého poháru a následně se opět vrhneme na přestupové období a půjdeme společně do třetí sezóny. Tak máme tady tedy highlight z finále německého poháru. Jak můžete vidět, výsledek vypadá celkem jednoznačně, ale zápas se rozhodoval až v prodloužení. Pojďme tedy mrknout na branky. Na 1-0 otevíral skóre z penalty Emre Can. Krásnou ránou do pravé šibenice 1-0. O 5 minut později zvyšoval z rohu dorážkou naše posila Ousmane Diomande na 2-0. No a ve 120. minutě na konečných 3-0 takhle velice pěknou plackou na zadní Karim Adeyemi 3-0 a takto i utkání skončilo a my tak bereme německý pohár. A my se tedy teď půjdeme podívat na třetí přestupové období, tak se pojďme mrknout, co jsem vymyslel. Tak jo, máme ready třetí přestupové období. Pokud se na to mrkneme, tak co se týče odchodů, tak se jednalo hlavně o free transfery. U těchto hráčů jsem se rozhodl, že už je nebudu potřebovat a pustím je na free transfer. Jediné, co mě mrzí, je, že jsem si nevšiml končící smlouvy Yousufa Moukoka, takže tenhle odchod mě opravdu mrzí. Každopádně stalo se. A co se týče příchodů, tak jsem doplňoval hlavně do šířky kádru. Ten základ se změní jenom minimálně, když právě Moukoka nám nahradí Cole Palmer, tak co se týče příchodů, tak zkušený střední chorvatský záložník Mateo Kovačič, který se nám určitě bude hodit na tu Champions League do té šířky. Dále je to právě Cole Palmer, jo, obrovský technický hráč, který měl skvělou sezónu v Chelsea, kde nastřílel opravdu velkou porci branek, takže
Věřím, že bude platný i v našem kádru. Vyšel nás na pouhých 12 milionů. V tomto saveu v Chelsea moc nehrával, takže proto ta nižší cena. To samé platí u Jadena Philogena, šikovné křídlo, který měl taktéž velice slušnou sezónu v Hull City. Myslím, že o tohoto hráče stála i Barcelona, nakonec přestoupil do Aston Villa. No a nakonec v tomto saveu jsme po něm šáhli do té šířky. Věřím, že se bude moc chytnout, uvidíme. A dále jsem šel po wingbackách, kde jsem potřeboval doplnit ty kraje v té šířce. Valentin Barco na levou stranu na hostování z Brightonu, velice šikovný argentinský fotbalista, takže věřím, že pro nás bude platný. To samé platí pro Mala Gusta, taktéž ještě prostor pro růst, velice rychlý hráč, super centr, jo. Slušné ty mentální ability, takže to je, co se posil týče. Jak jsem říkal, tak základ se nám nebude měnit do této třetí sezóny, pouze Cole Palmer nám doplní, a pokud mrkneme na cíle odvedení, tak v lize to zůstává stejné. V Champions League chceme být kompetitivní, respektive vedení chce, aby jsme byli kompetitivní, takže uvidíme, co se nám podaří. V poháru chcou minimálně čtvrtfinále, v super poháru na tom nezáleží, ale určitě ho budeme chtět zvládnout, i když Bayern bude opravdu těžkým soupeřem. Tak pojďme se tedy společně vrhnout do třetí sezóny a mrknout, jak dopadla. Tak máme za sebou třetí sezónu. Pokud se mrkneme, jak jsme dopadli, tak co se týče té ligové části, tak tam jsme skončili druzí za Bayernem Mnichov. Opět jsme udělali krůček nahoru od minulého roku, takže věřím a doufám, že se nám do těch zbylých 2 let podaří vyhrát ten titul. Co se týče Champions League, tak tam jsme vypadli už v ligové fázi. To stejné v německém poháru, kde jsme skončili už ve 3. kole, a v super poháru jsme prohráli s Bayernem bohužel 3-1. Co se týče těch individuálních statistik, tak opět úžasná sezóna od Guirassiho. Skvěle se nám chytl Palmer, Schlotterbeck 14 gólů jako stoper, skvělá statistika. Jo, jak můžete vidět, tak vesměs ta základní sestava, ten průměrný average rating má opravdu slušný. Co budeme řešit do další sezóny, tak bude náhrada za Adeyemiho, který nám bohužel bude odcházet na free transfer do Atletica Madrid. Zkoušel jsem mu ještě na začátku sezóny nabídnout smlouvu, ale bohužel ji nechtěl vzít, takže tam budeme řešit náhradu na tenhle post a určitě se nám bude nějak měnit ta lavička, po případě možná ještě sáhneme i do základu, uvidíme. A co se týče financí, tak budeme mít k dispozici přes 40 milionů na novou sezónu. A teď se půjdeme společně mrknout na highlight téhle sezóny, kde jsem vybral domácí ligové utkání proti Bayernu Mnichov, který jsme doma deklasovali 6-1, takže se teď půjdeme mrknout na tyhle góly.
Už ve 4. minutě otevřel skóre po odraženém míči Robin Koch na 1-0. Následně ve 40. minutě po krásné přihrávce Ademiho zvyšoval Palmer na 2-0. O 2 minuty později si vyměnili role tihle dva hráči, když Palmer krásně nachystal Ademihu na 3-0. O další 3 minutky později po teči Upamekána jsme zvýšili už na 4-0. No a v 74. minutě na 6-0 po krásném centru opět Palmera zvyšoval Girassi a pak už skóre korigoval Julian Alvarez na 6-1 a taky zápas dopadl nádherný výkon z naší strany. My se tedy teď půjdeme pustit do 4. přestupového období, pojďme tedy mrknout, co jsme vymysleli na novou sezónu. Tak jo, máme ready 4. přestupové období. Co se týče odchodů, tak jak už jsem zmiňoval, opustil nás na free transfer Adeyemi, dále nás opouští Nico Schlotterbeck, kterému Arsenal zaplatil výkupku, takže nám putuje velice krásných 83 milionů. Co se týče příchodu, tak náhrada za Adeyemiho je Thiago Almada, argentinský šikovný hráč, který k nám přišel z Interu Milán. Agilní, skvělý na míči, dribbling, výborná flair, determination, klid v zakončení, takže věřím, že pro nás bude slušnou náhradou. Dále nás doplní do šířky podobný profil, jako je Almada, Ebere Eze, který taktéž velice silný na balónu, taky ta fléra, takže věřím, že pro nás bude přínos a náhrada za Schlotterbecka je Jean-Claire Todibo, bývalý hráč Barcelony a Nice, kde strávil 5-6 sezon, tuším, vidíte, skvělý average rating, takže silný, rychlý, na balonu taktéž v pořádku, moderní stoper, takže věřím, že nám nahradí toho Schlotterbecka. Když mrkneme na sestavu, tak tady máme ty 2 změny, můžete tady mrknout na šířku kádru a co se týče cílů odvedení do nové sezóny, tak opět kvalifikace do Champions League, v lize mistrů opět kompetitivní a v poháru minimálně semifinále. Takže uvidíme, co se nám podaří v téhle 4. sezóně. Pojďme se tedy společně mrknout, jak dopadla. Tak jo, máme za sebou 4. sezónu, máme za sebou 4. sezónu, jak můžete vidět, tak jsme bohužel trošičku spadli na 4. místo, takže budeme mít ještě jednu poslední sezónu na to získat titul. Já se tedy budu muset na přestupovém trhu pokusit o možné i nemožné, aby jsme ještě zkusili zvrátit tady ten rebuild, takže uvidíme. Co se týče Champions League, tak jsme vypadli v 16. finále s Barcelonou. Jak můžete vidět, bohužel o 1 gól, takže velká smůla, bylo to určitě hratelné a v německém poháru jsme vypadli už ve 3. kole s Bayernem. Co se týče statistik,
ta sezóna od Girassyho nebyla jak ty předchozí, ale to je logické, nemůže to táhnout každou sezónu takovými počty gólů. Každopádně, pokud se mrkneme, tak slušná sezóna od Almády jako nové posily, Cole Palmer velmi slušně, takže si myslím, že celkem v pohodě. A my se teď budeme soustředit na tedy poslední přestupové období, ale ještě předtím si půjdeme dát highlight ze zápasu, který jsem si vybral v téhle sezóně. Jako highlight z téhle sezóny jsem si vybral domácí utkání proti Bayernu Mnichov, kde jsme zvítězili 2-1. My se teď tedy půjdeme podívat na góly z tohoto zápasu. Ve 26. minutě otevřel skóre z odraženého míče Cole Palmer. Ve 44. minutě taktéž po odraženém míči z rohového kopu skóroval Stanisic na 1-1. No a ve 48. minutě skóroval vítězný gól na 2-1 Serhou Guirassy a takto zápas i skončil. My se tedy teď půjdeme vrhnout na poslední přestupové období, pojďme se tedy mrknout, jak dopadlo a co jsme udělali za přestupy. Tak jo, my máme hotovo poslední přestupové období a teď se tedy společně mrkneme, co jsme vymysleli. Máme tady odchody, opět se jednalo o nepotřebné hráče, které jsem se rozhodl pustit na free transfer. Jediný přestup, za který jsme inkasovali, byl ten za Philogena 2 miliony. A co se týče příchodu, tak na free transfer do šířky kádru mladý anglický střední záložník Lewis Miley, komplexní středák, který nám bude alternovat, přichází z Newcastle. Dále je to backup, pravý back Alexander Bach, českým fanouškům známý, protože působil ve Slavii. Velmi rychlý hráč se solidním centrem, technický, takže věřím, že bude přínosem. Dále je to na vystužení šířky Gabriel Zara, levonohý brazilský středák, který aktuálně působí v Norwichi, ale v tomto saveu ho koupil Galatasaray, kde měl velice slušné sezóny. Taktéž komplexní středák menšího vzrůstu, super předvídání, work rate, takže věřím, že do té šířky bude super. Jako náhrada do základní sestavy za Emreho Cana nám přišel tenhle brazilský středák Danilo, který aktuálně působí v Nottinghamu. Zde byl v Salzburgu, poté ve Flamengu, kde hrál opravdu výborně, takže jsme se rozhodli pro něj šáhnout. Jak můžete vidět, skvělý positioning, teamwork, předvídání, náhra, vision, takže věřím, že bude taktéž skvělou náhradou. A na levé křídlo do základní sestavy nám poputuje Bradley Barcola z pařížského Paris Saint-Germain. Jak můžete vidět, velmi rychlý hráč, off the ball, slušná náhra, takže dokáže i něco vytvořit, takže ten nám poputuje hned do základní sestavy.
Tady můžete mrknout, jak to budeme hrát do té poslední sezóny. A co se týče cílů, tak ty zůstávají úplně stejné, takže my máme ready pro poslední sezónu a pojďme se mrknout, jak dopadla. Tak my máme tedy hotovo pro tento rebuild. Bohužel ten tížený cíl, kterým byla... Tak jo, my máme tedy hotovo pro tento rebuild. Bohužel ten tížený cíl, který jsme si vytyčili, což byla výhra Bundesligy, se nám nepodařilo dosáhnout. Nejvýše jsme byli druzí, kde nám ten titul bohužel utekl o nějaké 4 bodíky, tuším, takže to je k lize. Co se týče evropské soutěže, tam se nám taky nepodařilo zvítězit. Letos jsme vypadli ve čtvrtfinále s Juventusem a tady opět ve třetím kole už vypadnutí v poháru, takže co se týče tohoto rebuildu, tak k těm největším úspěchům bych zařadil to druhé místo, dále výhra německého poháru a takový jeden zápas s Bayernem, kde jsme tam Bayern deklasovali 6-1, takže to beru jako takové úspěchy tohoto rebuildu. Tady můžete vidět tu naši výslednou sestavu. Já si myslím, že ta sestava nevypadá na papíře úplně špatně, ten tým je celkem slušný, takže to je všechno k tomuto rebuildu. Pokud se ti video líbilo, já budu moc vděčný, pokud mi tady na kanále necháš odběr, popřípadně like na videu, nebo pokud tě něco zajímá, tak se neboj zeptat v komentářích. Tohle je tedy pro dnešní video všechno, mějte se hezky.